Když tma padne nad Česko, tohle není náhoda. Zločin má mnohotivem, je příběh. Nic nevím, já jsem to neudělal. Pravda vždycky vyjde najevo. Exkluzivně na Ve chvíli, kdy lidská chamtivost překročí kritický bod, nasazuje si i ten nejobyčejnější soused tvář nejstrašnějšího démona. V listopadu roku 2002, kdy v tiché vesnici u Kutné Hory foukal studený, raně zimní vítr, se poklid venkovské ozero stříštil jediným telefonátem uprostřed noci. Monstrum jménem peníze dokázalo během okamžiku pohltit desítky let přátelství a z bezpečného rodinného domu se stala chladná, neprodyšně uzavřená místnost. Vyšetřovatelé, kteří případ tehdy vedli, dodnes nezapomněli na drtivý pocit hrůzy, který se na ně vyvalil, když otevřeli dveře toho domu. Jste připraveni čelit pravdě? Pokud chcete vědět, na jaké zdi kriminalisté narazili a jak se jim podařilo odhalit skutečnost, čtěte dál. Vše začalo 27. listopadu 2002, krátce před půlnocí, kdy ticho na operačním středisku Policie České republiky prořízl ostrý zvuk zvonícího telefonu. Na druhém konci se ozval hlas muže středního věku, žijícího v Praze. V jeho hlase byla patrná neskrývaná nervozita a jemný třes. Nemůžu se vůbec dovolat rodičům. To se nikdy nestává, aby v tuhle dobu nezvedali telefon. Mám strašný pocit, že se u nich doma něco stalo. Pro policisty ve službě to mohla být jen další z desítek rutinních záležitostí. Ohlášení pohřešované osoby, která se brzy vrátí, nebo planý poplach způsobený tvrdým spánkem starších lidí. Ale instinkt zkušených kriminalistů, zocelených léty strávenými na místech těch nejhorších zločinů, jim říkal něco jiného. Surový strach člena rodiny, který tak jasně cítili z telefonu, se často vysmívá všem statistikám a bývá předzvěstí té nejhorší varianty. Navíc skutečnost, že se nelze spojit s nikým z rodiny žijící v domě, byla příliš zvláštní na to, aby šlo o pouhou náhodu. Výjezdová skupina si okamžitě uvědomila vážnost situace a bez jediného zaváhání vyrazila se zapnutými majáky k rodinnému domu volajícího, který se nacházel v malé obci nedaleko Kutné Hory. Na místě nalezli rozlehlý dvoupatrový dům, který dříve sloužil jako oční ordinace. Nyní zde trávil klidný důchod 76letý bývalý oční lékař, MU doktor Jaroslav Novák, jeho 70letá manželka Marie a její 76letá sestra Alžběta. Kdysi to bylo místo plné života, kudy proudili pacienti, ale nyní zde stála jen stará masivní budova. V krajině typické pro český venkov působila tato honosná úsedlost toho dne zvláštně impozantně, ale zároveň zlověstně jako obrovský černý náhrobek. Všechna světla uvnitř i venku byla zhasnutá. Ledový vítr proháněl suché listí po zahradě a svištěl kolem uší vyšetřovatelů. Na dvoře nebylo ani stopy po životě. Policisté s napjatými výrazy, spoléhajíc se pouze na úzké kužely světla ze svých baterek, začali opatrně prohledávat okolí domu. Zajištění místa činu a prvotních stop je alfou a omegou každého vyšetřování. Nejprve museli zjistit, zda existují známky vniknutí zvenčí. Jsou okna rozbitá, je zámek u dveří poškozený, jsou pod plotem nebo okny cizí stopy. Kriminalisté pečlivě prozkoumali vnější prostory v souladu se základními principy kriminalistiky a poté si současně s tichým povzdechem vyměnili pohledy. Překvapivě nenašli absolutně žádné stopy po násilném vniknutí. Všechna okna byla pevně zavřená zevnitř a robustní mříže v přízemí byly neporušené. Tato skutečnost poskytla vyšetřovatelům klíčovou a zároveň znepokojivou informaci. Zjevně se nejednalo o čin nezvaného hosta, který by se v noci dobýval dovnitř. Z toho plynuly dva možné závěry. Buď pachatelovi někdo zevnitř bez podezření otevřel, nebo pachatel měl vlastní klíč a mohl vstoupit zcela přirozeně. To znamenalo, že s největší pravděpodobností šlo o někoho, kdo oběti velmi dobře znal. Již při ohledání vnějšku domu se tak začal formovat prvotní profil pachatele. Po opatrném otevření zamčených chodových dveří za pomoci specialisty na zámky vstoupili policisté dovnitř. V tu chvíli i ti nejzkušenější z nich, kteří za svou kariéru viděli nespočet hrůzných scén, instinktivně zatajili dech. Z domu se zcela vytratila veškerá vřelost a klid běžného života, působili jako vakuově uzavřený prostor. Tísnivé, nepřirozené ticho,
ze kterého až zaléhalo v uších, se táhlo od předsíně až po obývací pokoj. Ve vzduchu se vznášel slabý, chladný a nasládlý pach, který bylo těžké popsat. Kriminalisté postupovali v pravidelných rozestupech a opatrně našlapovali, aby neznečistili místo činu před jeho vymezením policejní páskou. Světla jejich baterek postupně odkrývala temné zákoutí domu. A pak se kužely světla všech policistů zastavili na jednom místě, uprostřed obývacího pokoje a na chodbě vedoucí do ložnic. V dusivém napětí objevili výjev, kterému se zdráhali uvěřit. Penzionovaný lékař, jeho oddaná žena a její sestra, všichni tři leželi na zemi. Nespali však klidným spánkem. Byli násilím donuceni k věčnému odpočinku něčí nemilosrdnou a chladnou rukou. Všichni tři se ve svém vlastním domě, který měl být jejich útočištěm, museli bez varování a bez vysvětlení vydat na cestu, z níž není návratu. Ruce kriminalistů, kteří natahovali žlutou pásku Vstup zakázán, se jemně chvěly. Pouhé slovo hrůzné ani zdaleka nedokázalo popsat výjev, který se jim naskytl. Stopy rozeseté po podlaze jasně svědčily o extrémním strachu, zmatku a zoufalém boji, kterému oběti v posledních chvílích čelili. Specialisté na analýzu krevních stop si okamžitě uvědomili, že útok byl neuvěřitelně jednostranný a drtivý. Předmět, který byl pravděpodobně použit jako vražedná zbraň, ležel odhozený v rohu obývacího pokoje jako kus odpadu. Byla to hliníková basebalová pálka, zlomená ve dví. Tento znetvořený kus kovu byl jediným tichým svědkem, který vypovídal o tom, jak brutální a nemilosrdná síla byla použita proti třem bezbranným starým lidem. Jakou obrovskou a zlovolnou silou musel pachatel udeřit do lidského těla, aby se pevná kovová pálka takto příšerně zlomila. Pachatel jednal bez sebe menšího zaváhání, bez náznaku výčitek svědomí, jako porouchaný stroj vykonávající naprogramovaný příkaz. Srazil je na chladnou podlahu s takovou rychlostí a brutalitou, že ani jediný výkřik nepronikl ven z domu. Bylo zřejmé, že proces ukončení 3 životů vnímal jen jako jednoduchý úkol na cestě za svým cílem. Na místo postupně dorazil tým kriminalistických techniků z krajského ředitelství a začalo celonoční zajišťování důkazů a ohledání místa činu. Obrovské reflektory osvětlily dvůr jako ve dne a technici v bílých kombinézách od hlavy až k patě pečlivě prohledávali dům. Hledali otisky prstů na klikách, vypínačích, nepatrné stopy na podlaze a dokonce i mikroskopická vlákna. Pomocí speciálních chemikálií a luminolu se snažili neodhalit ani ten nejmenší detail. Ticho v prázdném domě narušovalo jen pravidelné cvakání závěrky fotoaparátu. V hlavě vedoucího vyšetřovatele se mezitím honily stovky otázek a skládaly se dílky složité skládačky. Proč zrovna tento obyčejný, tichý dům? Šlo o loupež, která se zvrtla? Nebo o pečlivě naplánovaný zločin z hluboké nenávisti? Vyloučit, že by šlo o náhodný čin zloděje, který byl něčím vyrušen, se zdálo snadné. Pachatel po sobě zanechal příliš uklizenou a kontrolovanou stopu. Klíčová skutečnost, že neexistovaly žádné známky násilného vniknutí a fakt, že 3 bezbranné seniory zlikvidoval tak dokonale a rychle, utvrzoval vyšetřovací tým v přesvědčení, že pachatelem musí být někdo, kdo dokonale znal vnitřní uspořádání domu i pohyb jeho obyvatel. Oběti pravděpodobně v pozdních večerních hodinách, když zazvonil zvonek, uviděli na monitoru známou tvář a bez jakéhokoliv podezření otevřeli dveře. Možná se dokonce usmáli a otočili se, aby příchozímu v chladném počasí uvařili teplý čaj. Člověk, kterému bezmezně důvěřovali, nebo přinejmenším někdo tak známý, že v nich nevzbudil žádnou ostražitost, se v jediném okamžiku proměnil v posla smrti oslepeného chamtivostí, který za jejich zády svíral zlomenou basebalovou pálku. V tom ticho prořízl naléhavý výkřik jednoho z techniků prohledávajících dům. Pane majore, pojďte se podívat sem do ložnice. Trezor je otevřený. Všechny pohledy se okamžitě stočily do rohu hlavní ložnice. Těžké ocelové dveře velkého trezoru, které by za normálních okolností byly pevně zavřené a chráněné číselným kódem, zely do kořán a odhalovaly své temné útroby. Podlaha kolem trezoru nesla zjevné známky toho, že někdo horečně a zoufale něco hledal. Zásuvky byly převrácené,
důležité dokumenty a krabičky od cenností se povalovaly v chaotickém nepořádku. To byl první jasný ukazatel, který nasměroval další vyšetřování. Skutečným motivem pachatele nebyla dlouholetá nenávist ani složité vztahy, ale naprosto zjevná a neskrývaná touha po materiálním zisku. Když však kriminalisté opatrně přistoupili a podrobně prozkoumali vnitřek otevřeného trezoru, po chvíli se na sebe podívali a ocitli se v ještě hlubším zmatku a nejistotě. Pokud by šlo o lupiče toužícího po penězích, musel by sebrat vše, co našel. Jenže pachatelovo chování bylo nepochopitelné a v příkrém rozporu s logikou běžného zločinu. Místo krvavé stopy zde zanechal jen chladný pach chamtivosti. Podaří se kriminalistům v této neproniknutelné temnotě starého domu najít osudovou chybu, kterou pachatel zanechal, a odhalit skrytou pravdu. Vyšetřování v této hrůzné uzavřené místnosti teprve začalo. Případ okamžitě převzala elitní jednotka krajské kriminální policie. Bylo zřejmé, že nešlo o obyčejnou loupež nebo náhodné vniknutí. Způsob, jakým pachatel poslal 3 staré lidi na věčný spánek, byl až příliš odvážný a zároveň paradoxně příliš klidný. Kriminalisté z oddělení vražd se oprostili od hrůzy na místě činu a okamžitě se pustili do pátrání po neviditelných stopách, které po sobě pachatel zanechal. Jako první se zaměřili na okruh známých obětí a jejich nedávné finanční transakce. Většina plánovaných tragédií v dnešní společnosti totiž nakonec směřuje k jedinému cíli – k penězům. Jakmile vyšetřování začalo, na monitorech počítačů se objevila neuvěřitelná čísla. Rodina penzionovaného lékaře nebyla jen místně zámožná, ale patřila mezi skutečné boháče. Zjistilo se, že v souvislosti s nedávným developerským projektem v regionu byly vykoupeny pozemky ve vlastnictví obětí a kompenzace za ně dosáhla ohromující částky 80 milionů korun. Byla to astronomická suma, kterou si běžný člověk ani nedokáže představit. Pach takto obrovských peněz se musel nevyhnutelně rozšířit do okolí a přilákat hladové šelmy číhající ve stínu. Intuice kriminalistů se změnila v jistotu. Jednalo se o cílený zločin, pečlivě naplánovaný s cílem zmocnit se tohoto obrovského majetku. Situace v ložnici však byla v naprostém rozporu s touto logickou úvahou. Otevřený ocelový trezor. Pachatel se zjevně ze všech sil snažil dostat dovnitř a svého cíle dosáhl. Ale to, co se ukázalo ve světle baterek techniků, bylo naprosto nepochopitelné. Uvnitř trezoru ležela hotovost ve výši téměř 700 korun a několik zlatých cihliček, vše netknuté. Běžný zloděj by ztratil hlavu a okamžitě by si nacpal kapsy zlatem a penězi. Někdo, kdo byl tak krutý, že kvůli penězům umlčel 3 staré lidi, nechal 100 000 v hotovosti a zlato ležet bez povšimnutí. To znamenalo buď to, že pachatel byl v extrémním psychickém stresu, nebo že ho tyto drobné cennosti vůbec nezajímaly, protože šel po něčem mnohem větším a konkrétnějším. Tím se okamžitě zaměřil na to, co v trezoru chybělo, nikoli na to, co tam zůstalo. Prohledáváním nedávných aktivit a záznamů obětí se jim nakonec podařilo získat klíčové svědectví od ředitele místní pobočky banky. Pravda, která vyšla z jeho třesoucích sertů, stačila na to, aby vyšetřovatelům přeběhl mráz po zádech. V den, kdy došlo k vraždám, volal ráno doktor Novák do banky velmi naléhavým a rozhodným hlasem. Řekl, že potřebuje nutně směnit velkou částku na eura a požádal je, aby mu okamžitě připravili 5 milionů korun hotovosti. Protože se jednalo o VIP klienta, banka nemohla jeho žádost odmítnout. Ředitel a zaměstnanci okamžitě připravili 5 milionů v bankovkách po 2000. Objem a váha byly obrovské. Jelikož se takové množství nevešlo do běžné tašky, zaměstnanci banky sehnali 2 velké papírové krabice od jablek a peníze do nich naskládali. Toho dopoledne pak zaměstnanec banky osobně odvezl peníze do doktorova domu a opatrně položil 2 těžké krabice s hotovostí doprostřed obývacího pokoje. Když ředitel banky dokončil svou výpověď, v zasedací místnosti kriminálky zavládlo hrobové ticho. Ačkoliv technici prohledali celý dům, 2 velké krabice od jablek nikde nenašli. Klíčový dílek skládačky dokonale zapadl na své místo. Pachatelovým cílem nebylo 700 v trezoru ani zlaté cihly. Šlo mu pouze a jedině o 5 milionů korun v hotovosti,
které byly toho rána doručeny ve 2 krabicích od jablek. Tato neuvěřitelná skutečnost zcela změnila povahu případu. Pachatel přesně věděl, že toho rána budou v domě doručeny 5 miliony korun v hotovosti v papírových krabicích. A co víc, dokonale znal i skrytý důvod, proč si oběť musela tak velkou částku na údajnou směnu eur připravit. Takové detailní informace nelze získat náhodným pozorováním sousedova domu. Muselo jít o někoho z velmi úzkého okruhu zasvěcených osob, kdo byl v neustálém kontaktu s oběťmi, znal jejich finanční situaci, denní rozvrh a dokonce i přesné načasování finančních transakcí. Proto oběti bez váhání otevřeli dveře nezvanému hostu pozdě v noci. Možná se na něj dokonce usmáli a nabídli mu teplý čaj. Pachatel, který přišel pro 2 krabice, stál za zády nic netušících seniorů s chladnou kovovou pálkou v ruce. Poté, co jednoho po druhém srazil na zem, vzal jen 2 těžké krabice, na které cílil, a zmizel ve tmě. Zločin trval jen okamžik a jeho motiv byl stejně krutý jako jasný. Ale právě když se zdálo, že obrysy případu jsou jasné, jeden z mladších policistů, který znovu procházel dokumenty, zbledl, naléhavě zavolal vysílačkou svého nadřízeného. V pachatelově zdánlivě dokonalém plánu existovala děsivá mezera, které si ani policie zpočátku nevšimla. Majoré, něco tu nesedí. Podle trvalého bydliště zde nejsou hlášeni 3 lidé. Starší manželé, švagrová a ještě vnuk. 19letý vnuk by měl žít s nimi, ale v domě po něm není ani stopy. V temném stínu smrti, který zaplnil obývací pokoj, ložnici a kuchyň, nebyl 19letý mladík nikde k nalezení. Jeho pokoj byl netknutý, bez jakýchkoliv známek toho, že by se v něm někdo nedávno zdržoval. Nová vlna hrůzy zasáhla celý vyšetřovací tým. Je zmizelý chlapec komplicem v tomto chamtivém zločinu? Nebo je 4. obětí, která byla tajně odklizena, protože viděla pachateli do tváře? Zmizení 19letého vnuka se stalo pro vyšetřovatele tou nejbolestivější a nejmrazivější neznámou. V hlavách zkušených kriminalistů se okamžitě začal rýsovat ten nejhorší scénář. Pro pachatele, který si musel odnést krabice z 5 miliony korun, byl dospívající chlapec, kterého potkal v Doměla, nebo který se vrátil bezprostředně po činu, smrtelně nebezpečným svědkem. Z pohledu pachatele bylo naprosto nezbytné ho navždy umlčet, aby jeho zločin zůstal dokonalý. Nemilosrdná ruka, která již poslala 3 seniory na chladnou podlahu, mohla snadno odvést mladého vnuka na nějaké opuštěné místo a poslat ho na stejnou cestu bez návratu. Tato zlověsná přetucha těžce dolehla na atmosféru na místě činu. Kriminálka okamžitě povolala zásahovou jednotku a rozjela rozsáhlé pátrání v okolních lesích u rybníků a na opuštěných pozemcích v okolí Kutné Hory. Byl to závod s časem. Pokud chlapec ještě dýchal, museli ho najít co nejrychleji. V okamžiku, kdy ticho prořezával jen strohý zvuk policejních vysílaček, dorazila na velitelství naléhavá zpráva. Volali z urgentního příjmu jedné z pražských nemocnic. Byl k nám přivezen mladík, věk odhadem do 20 let, s kritickým poraněním hlavy. Jeho stav je vážný, vědomí je nestabilní, ale popis přesně odpovídá pohřešované osobě z případu v Kutné Hoře. Policisté, kteří zprávu přijali, potlačili směs úlevy a vzrůstajícího vzteku a okamžitě vyrazili do Prahy. Chlapec byl nalezen na odlehlém, zcela opuštěném místě asi 30 minut jízdy od rodinného domu. Bylo zřejmé, že ho tam někdo buď vlákal, nebo násilím odvezl, brutálně napadl a nechal ho tam ve tmě na pospas osudu. Pachatel, horší než zvíře, byl přesvědčen, že chlapec na chladné zemi zemře. Ale 19letá Vitalita se zázrakem udržela na tenké niti života, dokud ho nenašel náhodný kolemjdoucí, který zavolal záchranku. Pohled, který se policistům v nemocnici naskytl, byl zdrcující. Vnuk Petr byl celý od bláta a zranění, na hlavě měl hlubokou ránu od úderu tupým kovovým předmětem. Přes sklo jednotky intenzivní péče sledovali jeho bledou tvář napojenou na kyslíkový přístroj a mlčky zatínali zuby. Úspěch celého vyšetřování nyní závisel na tom, zda se chlapec probere a dokáže popsat, co se té noci stalo. Po několika dnech mučivého čekání se chlapcovo vědomí konečně začalo vracet. Vyšetřovatel a psycholog přistupovali k jeho lůžku s maximální opatrností, aby nespůsobili další trauma oběti,
která si prošla peklem. Výslech probíhal velmi pomalu s ohledem na chlapcův stav. Jeho roztěkané oči se postupně uklidnily a nakonec se jeho pevně semknuté rty rozechvěly a začal opatrně popisovat hrůznou noční můru. Jeho slova dokonale potvrdila logické dedukce policie a zároveň odhalila bezcitnou tvář pachatele. V den činu pozdě odpoledne, když byl Petr sám ve svém pokoji, mu zazvonil telefon. Na displeji se objevilo jméno, které dobře znal, Strejda Tomáš. Byl to syn velmi starého známého jeho dědečka, muž, kterého rodina považovala téměř za vlastního. Staral se o různé záležitosti v domě a získal si bezmeznou důvěru starých manželů. Děda na tebe čeká v restauraci, zve tě na skvělou večeři. Hned pro tebe přijedu a vezmu tě tam, ozval se z telefonu přátelský a vlídný hlas jako vždy. Petr bez sebemenšího podezření popadl bundu a vyšel ven, kde už před bránou čekalo známé auto s rozsvícenými výstražnými světly. Nasedl na sedadlo spolujezdce a těšil se na večeři. Auto však nemířilo do rušného centra města, ale naopak na tmavé, opuštěné místo za městem, kam nedosahovalo ani světlo pouličních lamp. Zastavili na odlehlém místě, kde nebyla ani noha. Když si Petr začal uvědomovat, že je něco špatně, řidič vystoupil s tím, že si jde zakouřit a zavolal Petra ven. Byl to okamžik, kdy Petr vystoupil z auta do chladného zimního vzduchu a otočil se zády. Tam jeho vzpomínky končí a mění se v děsivé útržky. V ruce Strejdy, který k němu přistoupil, se leskla těžká hliníková basebalová pálka. Než se Petr stihl otočit, pachatel vší silou udeřil do jeho zátylku. S tupým zvukem nárazu se Petrovi před očima rozlila rudá a černá barva a zhroutil se na zem. V posledním okamžiku, kdy jeho vědomí vyhasínalo, zahlédl, jak se nad ním sklání Strejdova chladná tvář bez jakéhokoliv výrazu. Z jeho obvyklé přívětivosti nezbylo nic, jen ledový pohled lovce, který kontroluje, zda svou kořist definitivně zlikvidoval. Když se pachatel ujistil, že se Petr nehýbe, bez zaváhání nasedl do auta a zmizel ve tmě. Odtud zamířil přímo do domu v Kutné Hoře, s vědomím, že se zbavil jediné překážky. Tam se přiblížil ke 3 nic netušícím starým lidem a nechal si otevřít dveře. Když chlapec dokončil svou výpověď, v nemocničním pokoji zavládlo dusivé ticho. Všechny dílky skládačky o tom, jak tragédie začala a jak mohla být tak tiše a dokonale provedena, do sebe zapadly. Prvotní profilace kriminálky, že pachatelem je někdo známý, byla naprosto přesná. Pachatelem byl člověk s děsivou schopností manipulace, který znal nejen vnitřní poměry rodiny a fakt, že doktor Novák bude mít u sebe obrovskou hotovost, ale také dokázale využil jejich psychologické zranitelnosti. Policejní pátrání už nemuselo střílet naslepo. Duch, který zmizel se 2 krabicemi plnými peněz, dostal konkrétní jméno, tvář a profesi. Byl to člověk, který se desítky let zdržoval v nejbližším okolí rodiny, nosil masku dobromyslného souseda a jako had číhal na svou příležitost. Démon se 2 tvářemi, který se přiblížil s nejdůvěryhodnější tváří, poslal 3 seniory do věčné tmy a mladého vnuka srazil na pokraj pekla. Vedoucí vyšetřovatel se zachmuřeným výrazem zavřel spis a vzal do ruky vysílačku. Do centrály putoval jasný rozkaz. Směr vyšetřování se prudce změnil, nyní se rozjelo zběsilé pátrání po jediném konkrétním cíli. Jakmile byla totožnost pachatele potvrzena, jeho telefonní hovory, finanční transakce a trasa útěku nemohly uniknout ostrému policejnímu radaru. Útržkovitá výpověď 19letého chlapce, který se zázrakem probral z bezvědomí, bleskově poskládala roztříštěné dílky na tabuli vyšetřovatelů do jediného krutého portrétu. Kriminální policie okamžitě označila muže, kterého vnuk identifikoval 31letého pojišťovacího poradce Tomáše Dvořáka, za hlavního podezřelého a zahájila rozsáhlé vyšetřování. Výpisy hovorů z mobilních telefonů obětí a sledování polohy vysílačů potvrdili chlapcovo svědectví svědeckou přesností. Poslední příchozí hovory na telefonech doktora Nováka i jeho vnuka v den činu patřily Dvořákovi. A co víc, signál Dvořákova telefonu byl v době činu zachycen vysílačem v blízkosti opuštěného místa, kde byl vnuk nalezen. To byl nezvratný digitální důkaz, že právě on je režisérem i vykonavatelem celé tragédie
Tomáš Dvořák byl synem dlouholetého přítele penzionovaného lékaře a s rodinou se stýkal jako s vlastní. Mladý muž ve věku něco málo přes 30 let se slušným zaměstnáním díky svému zdvořilému chování a přátelskému vystupování si získal pevnou důvěru starých manželů. Oběti ho brali jako vlastního příbuzného a radili se s ním o rodinných i finančních záležitostech, čímž mu zcela otevřeli brány své důvěry. Vyšetřovatelé začali pátrat po tom, jak se takový obyčejný a přátelský člověk mohl přes noc proměnit v démona, který bez mrknutí oka srazí 3 staré lidi a jednoho mladíka na dno propasti. Odpověď se skrývala v návnadě v podobě směny peněz. Dvořák, který se dobře vyznal ve financích, často pomáhal doktoru Novákovi se správou jeho majetku. Věděl lépe než kdokoliv jiný, že na účet lékaře přišla astronomická suma 80 milionů korun jako odškodnění za pozemky. Den před činem zavolal doktoru Novákovi a učinil mu velmi lákavou a tajnou nabídku. Pane doktore, kurz eura je teď mimořádně výhodný. Zítra vám mohu sehnat 200 eur v hotovosti, ale musíte si připravit 5 milionů korun. Doktor Novák ani na vteřinu nezapochyboval o slovech syna svého dlouholetého přítele a finančního experta. Možná byl dokonce potěšen, jak se o něj mladý muž stará. Brzy ráno zavolal řediteli banky, nechal si přivést obrovskou sumu peněz ve 2 krabicích od jablek a večer s úsměvem otevřel dveře. To vše jen díky slepé důvěře v Tomáše Dvořáka. Dvořák tuto absolutní důvěru zneužil, aby naplánoval dokonalé načasování doručení peněz. Poté nejprve odlákal 19letého vnuka, který mohl být překážkou, a na opuštěném místě ho umlčel kovovou pálkou. Následně se vrátil do prázdného domu, který se proměnil v jeviště jeho hrůzného činu. Právě když se začaly rýsovat motivy a způsob provedení činu, dorazila z kriminalistického ústavu zpráva, která otřásla celým vyšetřovacím týmem. Na místě činu, plném krve a zmatených stop, se konečně podařilo najít osudový fyzický důkaz, který po sobě pachatel bezmyšlenkovitě zanechal. Majore, máme otisk prstu. Dokument, který technik předal, obsahoval vědecký důkaz, který rozmetal Dvořákovo zdánlivě dokonalé alibi. Otisky byly nalezeny na 2 místech. První na skleněné výplni dveří do obývacího pokoje, které nevykazovaly žádné známky násilného vniknutí. A druhé místo, kde byl otisk nalezen, vyrazilo vyšetřovatelům dech. Na malé, staré elektronické kalkulačce, která ležela na konferenčním stolku. Dvořák, který seděl naproti doktoru Novákovi a vysvětloval mu něco ohledně kurzu a částky 5 milionů, se bezmyšlenkovitě holou rukou dotkl tlačítek. Po analýze tisíců mikrovláken a vlasů a použití speciálního prášku byl získán jasný otisk. Ten se 100% šodoval s otiskem prstu Tomáše Dvořáka v policejní databázi. Svědectví přeživšího vnuka, data o poloze z vysílačů a jasný otisk prstu na kalkulačce, 3 pevné prameny důkazů se spojily v neproniknutelnou síť, která Dvořáka obklopila. Nebylo na co čekat. Vyšetřovací tým okamžitě požádal o zatykač a příkaz k domovní prohlídce. Jakmile byly příkazy vydány, ozbrojená zásahová jednotka vyrazila k Dvořákovu bydlišti. Místo hlasitých sirén se policejní vozy tiše přiblížili a obklíčili Dvořákův dům. Policisté rychle odemkli dveře, vtrhli dovnitř s pistolemi a obušky v rukou a jejich oči se ostře leskly. Policie, ani hnout. Ostrý výkřik se rozlel prázdným obývacím pokojem, ale odpovědí bylo jen chladné ticho. Světla byla zasnutá, dveře skříně pootevřené a uvnitř panoval nepořádek. Vedoucí zásahu v ložnici odhrnul peřinu a hřbetem ruky se dotkl matrace. Byla studená, bez jediného zbytku lidského tepla. Dvořák, který zřejmě instinktivně vytušil, že se smyčka utahuje, popadl nejnutnější věci a 2 krabice s 5 miliony korun a zmizel jako pára nad hrncem. Lovec, který si vybral svou oběť v dokonalém okamžiku, se nyní sám stal štvanou zvěří a instinktivně zahladil stopy. Ocas démona se 2 tvářemi byl sice chycen, ale jeho tělo opět zmizelo v bezedné tmě. Zatvrzelí pronásledovatelé se však nikdy nevzdávají, jakmile jednou zachytí pach. Otisk prstu na kalkulačce byl jasným důkazem, že je to skutečný člověk a s břemenem 5 milionů korun, které vážily přes 30 kilogramů,
se nemohl propadnout do země ani vzlétnout do nebe. Pátrání se nyní rozšířilo z Kutnohorska na celou Českou republiku. Zaměřilo se na silniční síť a skryté uličky. Smrtící hra na schovávanou mezi prchajícím démonem a odhodlanými kriminalisty právě začala. Po Tomáši Dvořákovi se slehla zem. Zmizel s hotovostí 5 milionů korun, rozdělenou do 2 velkých krabic od jablek. Najít jediného člověka v síti silnic a mezi miliony lidí bylo jako hledat jehlu v kupce sena. Prolomení této bezvýchodné situace byli povoláni policejní psychologové, profilovači, aby mohli předpovědět jeho další kroky a určit místa, kde by se mohl skrývat, museli nejprve důkladně analyzovat jeho psychiku. Na velké tabuli v zasedací místnosti se začaly hromadit stovky finančních záznamů, svědectví z jeho okolí a zprávy o analýze jeho chování. První, na co narazili, byla jeho dokonale vybudovaná falešná maska. Navenek působil jako vzorný mladý muž. Vyrůstal v normální rodině, pracoval jako úspěšný poradce v renomované pojišťovně. Vždy chodil v elegantním obleku, s úsměvem na tváři a díky svým společenským schopnostem si získal důvěru klientů. I rodina doktora Nováka se nechala touto maskou dokonale oklamat. Když však vyšetřovatelé pronikli pod povrch a podívali se na jeho bankovní účty a výpisy hovorů, objevili místo solidního mladíka z Růdu s netvořenou chamtivostí. Profilovači zjistili, že Dvořák trpěl nezvladatelnou touhou po penězích a sebezničující závislostí. Přes den byl elegantním zaměstnancem, ale v noci se z něj stával těžký gambler, který prohrával obrovské sumy v hernách a nelegálních kasinech. Důsledky jeho závislosti byly katastrofální. Dostal se do dluhové pasti, ze které se nemohl dostat. Policejní finanční vyšetřování odhalilo, že jeho dluhy u lichvářů a známých přesáhly 2 miliony korun. Každodenní tlak ze strany věřitelů, výhrůžky a rostoucí úroky ho postupně zbavovaly zbytků lidskosti a morálních zábran. V okamžiku naprostého zoufalství se v jeho očích objevila astronomická částka 80 milionů korun jako spása. Pro gamblera na pokraj zhroucení to nebyly jen cizí peníze, ale záchranné lano, které mu mohlo umožnit začít znovu. Profilovači rekonstruovali jeho zločin z psychologického hlediska a znovu je zamrazilo z jeho chladnokrevnosti a plánování. Na rozdíl od běžných zlodějů Dvořák od začátku neplánoval nechat naživu žádné svědky. Vytvořil si ďábelský scénář, pomocí návnady na výhodnou směnu, peněz nechal doručit hotovost do domu a poté se rozhodl zlikvidovat všechny, kteří o penězích věděli. Jeho jediným cílem bylo spáchat dokonalý zločin beze stop. Nejprve se zbavil 19letého vnuka, který mu mohl stát v cestě. Poté se vrátil do domu a bez zaváhání napadl 3 staré lidi, kteří ho vítali s úsměvem. Jeho čin nebyl jen krutý, ale dokazoval, že se stal sociopatem, který ztratil schopnost cítit emoce a jednal pouze za účelem dosažení svého cíle. Profil uprchlíka byl nyní kompletní. Byl to inteligentní zločinec, extrémní egoista, který pro svůj prospěch neváhal obětovat lidské životy, a zároveň nestabilní monstrum pod obrovským tlakem dluhů, nyní s 5 miliony v hotovosti. Vyšetřovatelé však objevili v jeho zdánlivě dokonalém plánu jednu osudovou slabinu, fyzickou podobu a objem uloupených peněz. 5 milionů korun v bankovkách po 2 tisících nacpaných do 2 velkých krabic vážilo přes 30 kilogramů. S tak objemným a těžkým nákladem, který by ho okamžitě prozradil, nemohl použít veřejnou dopravu. Závěr byl jasný. Dvořák musel použít osobní automobil a pohybovat se po málo frekventovaných silnicích, anebo měl komplice, který mu pomohl s přepravou a úkrytem. Tento profil umožnil policii zúžit pátrání. Zaměřili se na Dvořákovi známé, lichváře, kterým dlužil, a všechny, kdo by mu mohli pomoci. Vyšetřovatelé nastražili pasti a čekali, až uprchlík udělá chybu. Smyčka se neviditelně, ale jistě utahovala. Dne 2. prosince 2002 na základě rozhodnutí vyšetřovacího týmu vydala Policie České republiky celostátní pátrání po Tomáši Dvořákovi. Důkazy shromážděné desítkami vyšetřovatelů jasně ukazovaly na jediného pachatele. Zprávy v televizi, titulní strany novin a plakáty na nádražích, autobusových zastávkách a v bankách začaly zaplňovat fotografie usměvavého
31letého muže. Jeho tvář na pátracím plakátu působila tak obyčejně a slušně. Skutečnost, že se pod touto maskou skrýval brutální vrah, vyvolala ve veřejnosti šok a pocit zrady. Cílem policie však nebylo jen vyvolat veřejné pobouření. Chtěli využít miliony očí občanů jako živé kamery, které by Dvořákovi zúžily prostor k manévrování. Zatímco se pátrací letáky šířily po celé zemi, speciální tým se zaměřil na nejslabší článek jeho útěku. Pohyb 30 kg těžkých krabic s penězi. Obrovská hotovost byla pro Dvořáka pokladem, ale zároveň i obrovskou přítěží, která ho zpomalovala. Policie dospěla k závěru, že musel použít auto, buď své, pronajaté nebo auto komplice. Tím začal prohledávat záznamy z bezpečnostních kamer na dálničních branách a hlavních křižovatkách. Byla to mravenčí práce, při které museli prověřit tisíce hodin záznamů a hledat vozidla, která mohla převážet těžký náklad. Zároveň prověřovali pohyb vozidel všech osob z Dvořákova okolí. Současně byly nasazeny nejmodernější odposlouchávací techniky. Dvořák sice svůj telefon vypnul, ale bylo nepravděpodobné, že by se v tísni nesnažil kontaktovat své věřitele, komplice nebo někoho, kdo by mu pomohl vyprat špinavé peníze. Policie získala povolení k odposlechu a sledování desítek osob z jeho okolí. Po dnech usilovného pátrání se konečně objevila první trhlina v Dvořákově úkrytu. Z podsvětí se k policii dostala informace, že se Dvořák před činem tajně setkal s několika blízkými přáteli a že jeho švagr vykazoval v poslední době podezřelé finanční a pohybové aktivity. To potvrdilo teorii, že Dvořák měl komplice. Kriminálka okamžitě zaměřila pozornost na jeho švagra a nejbližší přátele a začala je sledovat 24 hodin denně. Brzy se objevily podezřelé aktivity, bezcílné jízdy do odlehlých oblastí, krátké hovory z veřejných telefonních budek a neobvyklé výběry hotovosti z různých bankomatů. Spojením těchto stop a záznamů z kamer se začala rýsovat Dvořákova úniková trasa. Mířil na jih, vyhýbal se hlavním tahům a používal okresní silnice a polní cesty. Všechny stopy, telekomunikační data, pohyb vozidel kompliků ukazovaly na jeden cíl, Jižní Moravu. Průlom přišel, když jeden z lichvářů, kterému Dvořák dlužil, poslal na jeho staré číslo výhružnou SMS. Dvořák v zoufalství na okamžik zapnul jednorázový telefon. I těch pár vteřin stačilo, aby policejní systém zachytil slabý signál. Byl lokalizován v okrajové části Znojma. Síť se začala stahovat kolem Znojma. Všechny policejní hlídky v kraji byly uvedeny do nejvyšší pohotovosti. Policisté v civilu začali prohledávat motely, opuštěné budovy, herny a všechna místa, kde by se mohl skrývat. Stopa byla čerstvá a lovci se blížili ke své kořisti. Dvořák, svírající v rukou krvavé peníze, se v úzkém pokoji bez oken třásl strachy, zatímco se smyčka neúprosně utahovala kolem jeho úkrytu. Dne 3. prosince 2002, pouhých 24 hodin po vyhlášení celostátního pátrání. Na okraji Znojma, v zapadlé uličce daleko od světel města, se v chladné zimní mlze vznášela zlověstná atmosféra. Desítky policistů v civilu tiše pronikli do oblasti, kterou určil signál jednorázového telefonu. V bludišti starých činžovních domů začali prověřovat všechny podezřelé indicie. Nakonec se jejich pozornost zaměřila na jeden suterénní byt. Okna byla zatemněna novinami a závěsy a podle sousedů se z bytu neozýval žádný zvuk. Navíc bylo ověřeno, že před 2 dny zde bylo spatřeno auto patřící Dvořákovu švagrovi. Všechny důkazy ukazovaly na jediné místo. Velení vydalo povel k závěrečné akci. Hluboko po půlnoci, když celou čtvrť pohltilo ticho, obklíčila zásahová jednotka dům. Všechny únikové cesty byly zablokovány. V atmosféře extrémního napětí se zásahový tým přiblížil ke dveřím bytu. S tupým praskotem byl zámek vylomen. Policie k zemi. Do temné místnosti vtrhlo světlo z desítek taktických svítilen. Kužely světla se setkaly na jednom místě, na špinavé matraci v rohu místnosti. Tam se krčil, s rukama před obličejem, třesoucí se 31letý muž. Nebyl to ten chladnokrevný démon, který bez mrknutí oka zlikvidoval 3 staré lidi. Byl to jen ubohý uprchlík, třesoucí se strachem.
Jeho oči byly zarudlé nedostatkem spánku, rty se mu chvěly, během minuty mu na rukou cvakla pouta. Konec krutého vraha byl až příliš banální a ubohý. Pod postelí a ve skříni policisté našli to, co hledali, 2 velké krabice od jablek, přelepené průmyslovou páskou. Uvnitř byla téměř celá suma 5 milionů korun, krvavé peníze, vyměněné za 3 životy, jako by se vysmívali svému spoutanému majiteli. Zatčení Dvořáka však nebyl konec. Bylo třeba dopadnout i jeho komplice. Během tvrdého výslechu se Dvořák pod tíhou důkazů zlomil a prozradil jejich jména. Byli to jeho nejbližší, švagr a nejlepší přítel. Ještě před svítáním byli oba zatčeni. Vědomě mu pomáhali, svedení vidinou snadného zisku a pokřivenou rodinnou loajalitou. Tím byli konečně dopadeni všichni pachatelé a spolupachatelé. Propracovaný zločin, který začal fámou o 80 milionech a sladkou návnadou směny peněz, byl odhalen díky precizní práci kriminalistů. Důkazy byly neprůstřelné. 2 krabice s penězi, otisk prstu na kalkulačce, svědectví přeživšího vnuka a digitální záznamy z jeho útěku. Spravedlnosti bylo učiněno zadost. Vedoucí vyšetřovatel zavřel tlustý spis s pocitem hořkosti. Případ byl vyřešen, monstra byla za mřížemi, ale místo uspokojení cítil jen prázdnotu a smutek nad zkažeností lidské povahy. Co je přimělo stát se takovými zrůdami? Spis byl uzavřen. Tragédie, která v chladném podzimu roku 2002 zasáhla klidný venkovský dům, byla zapečetěna do studených písmen. I když byli pachatelé dopadeni, v srdcích vyšetřovatelů zůstala hluboká pachuť. Skutečná hrůza tohoto případu nespočívala v brutalitě, ale ve zradě absolutní důvěry. Pro manžele Novákovi nebyl Dvořák cizincem. Byl to jejich Tomáš, slušný mladý muž, kterého brali jako vlastního. Když v noci zazvonil, s úsměvem mu otevřeli dveře do svého bezpečného domova, který se v okamžiku proměnil v chladnou, smrtící past. Obrovská suma peněz a dluhy z hazardu zcela ochromily Dvořákovo svědomí. V penězích viděl jen čísla, která ho mohla zachránit z jeho mizerného života. V okamžicích, kdy plánoval a páchal svůj zločin, v jeho mysli existoval jen jediný cíl. Zmocnit se 2 krabic. Veškeré sytí a úcta k lidskému životu se vypařily. Následky této tragédie jsou nezhojitelné. 3 staří lidé byli zavražděni ve svém vlastním domě. Nelze si ani představit jejich zděšení a pocit zrady v posledních okamžicích. A nejhlubší jízvu si nese ten, kdo přežil 19letý Petr. Fyzické rány se možná zahojí, ale vzpomínka na ledový pohled vraha a ztráta prarodičů zůstanou v jeho duši navždy jako nezahojitelné tetování. Přesto to byla právě jeho odvaha, která pomohla odhalit pravdu. Soud byl rychlý a přísný. Dvořák a jeho komplici neměli šanci uniknout. Za mřížemi museli zaplatit za svou chamtivost. Vrácených 5 milionů korun však nemohlo vrátit životy ani zacelit zlomené srdce mladého chlapce. Případ je uzavřen, ale pro ty, kteří na něm pracovali, zůstane navždy mementem. Peníze jsou v naší společnosti nezbytné, ale když touha po nich překročí všechny meze, může se kdokoliv z nás stát monstrem se 2 tvářemi. Nikdy nevíme, co se skrývá za úsměvem člověka, který nám klepe na dveře. Těžká a mrazivá lekce z roku 2002 zůstává i po letech děsivě aktuální. Démon má často tu nejpřátelštější a nejdůvěryhodnější tvář a jen čeká, až mu otevřete dveře.